Zdravím. Pustíme hru. Dobrý. Abyste pochopili, tady mám hlavní obrazovku a tady mám druhou obrazovku, kde mám Twitch chat. Takže budu se hodně koukat přímo na vás. Ale hlavně sem. Vítejte. Jo. Pojď sem. Ještě přepošlu do skupiny, že jsme živě. Do Twitch skupiny. O, já můžu... Zajímavý. Neviděl jsem, jak můžu... Jak moc... Můžu sledovat... Na Twitchi, na mobilu, můj Twitch. To je dobrý. To je hodně dobrý. OK, dejte mi chvilku. A já teda postnu. Postneme na... Já jsem si totiž Discord vypnul, velmi chytře. Jak se žapní? Tady šeš. Tak. Me. Živě. Dobrý. Tak ho teďka můžeme zase vypnout, tak tam tady nedělá. Pupupu. Vítejte. Vy všichni, co jste tady. Ještě chvilku počkáme, než začneme hrát. My jsme se sešli všichni. Super Kuba, ahoj! Taky Kuro-sensei, vítej. Pane Meteor by se taky mohl připojit. Už vidím, že ta znělka mi bude zase znít hlavou zase celý týden, už to vidím. Jako je to dobrá znělka, o tom žádná, ale když i minule, když jsem to nastavoval, tak to bylo taky nějakou dobu. Řekněte mi prosím, jak moc je mě slyšet, nebo jestli mám stlumit hru, nebo něco takového. Jo, a ještě napíšeme, že máme web. To je taky nový. Jsme na Twitch a máme webku. Vykřičník. Tak, dobrý. Darksider, zdravím. Si můžu vlastně začít start a jít. Jenom hodina a čtvrt? To si myslím, že jsme nahráli víc. Ups. Jo, já si zase musím vzpomenout. Jo, dobrý. Si zase musím vzpomenout, jak se to všechno... Jak se to všechno ovládalo. Ale to půjde, to půjde. No a nic pro tebe nemám. A vlastně u tebe si taky nemůžu nic koupit. Můžu si tady koupit teleporter, ale nevím, jestli ho zrovna potřebuju. Si spíš ne. Pardon.
Když se portnu... Silver. Oh. Jo, takže bohužel, jak si tak koukám, tak se nám... Jo, tak na tohle jsem zapomněl. A strajdovou nohu bohužel nemůžu prodat. Je to škoda. Vítejme, Thor. Nebo je tohle náš... Teleport. Myslím, že ne. Oh, tohle už je tuší. OK. Asi brzo budeme potřebovat další tu. Novou pickaxe. Tu. Pickaxe. Dolomite. Teď jsem si všimnul a myslím, že jsem si to měl asi všimnout už předtím, že když něco seberu, nějaký nový tento nonce, když si všimnete teď, tak se mi tam objeví cena. Což celková, což jsem nevěděl, že existuje. Chocolate? Okay. Jo, Methor, tak se streamováním přes televizi, moc se to. Tam dole něco je. Tak teď si musím hlavně vzpomenout, jak bylo ovládání. A mě ten skok musím nějak vymyslet. No room. Teď je otázka, jestli... Zahodíme asi silver. Takže ten stojí mín. Kruci. No, se tam asi nějak dostat jinak. Že uděláme další štoutury. Uvidíme, že se tam dostaneme. Nebezpečí či bezpečí? Já bych řekl, že nebezpečí spíš. Tady se tam taky nedostaneme. Ergot, tak kudy? Možná tudy? A nebo fakt už budeme muset koupit lepší pickaxe. Asi to tak vypadá, protože jinak se tam nedostaneme. Je to taková zabrana. Hele, už by si směl opravdu pořídit lepší pickaxe. Tak to udělej, protože jinak tě mi jde prostě někam dál. Tak, teďka, jak bylo... Byste mi mohli poradit vy, jak byl ten super skok? Dobrý, došlo mi. Tak. Či-či-či-či-čing. Pressurizer damaging pickaxe. Co to? Takže je to větší damage pro pickaxe. No. Mhm.
Ale myslím, že jsme si kupovali. Pressurizer. Aha. Jo, to je pan. Otázka je, jestli nejít teďka prozkoumat, protože si pamatuju, že jsme někde tady měli, jestli se nepletu, ty orby, které jsme nakonec nesebrali. Au, to není moc chytré. Tady jsme nesebrali, tuším, že to bylo někde. Ty, kde to bylo? Myslím, že tady. To už jsme možná moc vysoko. Tady! Jo. Jo, a potřebuju... Eskem se... Jo, ale my asi nemáme žádný ten nástroj. Au. Takže to asi uděláme tak, že já skočím nahoru. A zapomněl jsem, že je fall damage. Ježišmarja. Skočíme nahoru zpátky. A nebo si to urychlíme takhle. Backstack. 87. A koupíme žebříky. Steel pickaxe. 125 plus 5 orbů. Doufejme, že v tamtom... Jo, dobrý. Nakoupíme jich víc. Pro jistotu. No jo, no. Au. Když... Můžu to roz... Au, můžu. Ne, to... Ne, to nejde. Půjdeme zpátky. Škoda, že nemůžu sebrat žebřík. Pardon, ale to by mi dávalo prostě smysl. Vyléč mě, prosím. Co jsi tu televizi udělal? Ještě nejde zapnout ani vypnout. Když nad tím přemýšlím, asi by bylo rychlejší se tam dostat skrz hlavní vchod. Jo, to bude daleko lepší. Tak. Myslím, že to bylo ale trošku ještě níž. Spotřebujeme jít a to bude tady. Bych to neminul zase. Bohužel metodě s tímhle fakt nepomůžu.
si říkám, že je škoda, že to světlo, když teda bývá, že nejde vypnout. Což je podle mě škoda, že byste mohli mít lepší management potom toho světla. Vezmeme rovnou... Dobře, budeme doufat, že budou dva žebříky stačit. Je tady ten náš. OK. Nesmím zmáčknout S. Že jinak přijdu znova o žebříky. A to už nechci. A tady konečně. Dobrý. Tak, doufejme. Dobrý. Ojo. To bylo docela dost těch orbů, to mě překvapuje. A to bylo... OK. Tak, teď jenom si zapamatovat... Nebo si spíš takhle vzpomenou. A hledeme se. Teď si vzpomenout, jak se skákalo. Chytrý to člověk. Lode, máš už... Ale vnímám, já jsem se totiž... Právě že vnímám. A viděl jsem, že přišla nová zpráva na Twitchi, takže mi to upoutalo moji pozornost. A díky tomu jsem nevěnoval pozornost hře, což byla moje smrt. Ano, trošku přivítaná, jako trošku otevřená náruč, no. Potom i otevřená lebka. Tohle se mi líbí, ale že můžu jako... slidovat pod... Po té cestě. Urychlíme si cestu. Dobrý. Telekámen už neminu. Ironium. No jo, vlastně tady. To je vlastně ještě starý duo. Takže tady moc úžasných věcí nebude. Opravdu. Mám z poloviny zaplněný inventář a stojí to 20 doláčů. Což není moc. Další orb. To bychom ale mohli dělat... Myslím, že byl... Když půjdeme tudy. Ty velký želvy jsou hrozně otravný. Vítej, dej mu. Co to bylo? Aha.
Tak to teda vůbec nevím, co tady dělat. A, tamhle. Ale to mi nemusí pomůže. Takhle, ta webka je takhle malá. Ta webka není ode mě 2 metry. A já ji mám na dosah ruky, tady. A ona je širokouhlá, takže toho zabírá víc, takže proto se zdám v obrazu menší. Takže plní svůj účel, vidíte mě. Ještě přemýšlím, jestli ji nedát jako přímo před sebe, že byste viděli přímo mě do ksichtu, ale nevím, jestli to pomůže, nebo jestli se zlepší tím kvalita, nebo ne? Super, Kuba, lodem, otázku, který nový cardback? Ten měsíční, nebo s tou novou expanzí s Witchwoodem, co má být? Za Witchwood nemám, za měsíční mám, tam jsem minul akorát jeden cardback. A vůbec netuším, co tady mám. Tady nemůžu používat žebříky. Takže vůbec nevím, jako... Otázka, nepamatujete si, jak se jo, já nemám vodu, protože nemůžu skákat. To bude ono. Je tady někde blízko teleport? Je. A. Tady. OK. Ty mu Dakara, co říkáš na Witchwood? Vypadá zajímavě. Udělám na něj video, až budou všechny karty odtajněný a až to bude veře. Už teďka mám nějaký, díky questu, nějaký 3 další balíčky. Právě z Witchwoodu. Tak... To je... Co blbnu? Co blbnu? Já se... Já pojdu se. Jo, já ne... Prčic. Zpátky. OK. Witchwood vypadá výborně. Těším se, i když mnoho lidí řeklo, a já s tím souhlasím, že tohle by byla krásná halloweenská expanze. A je trošku divný, proč to vydali teď. A nevydali to místo třeba... Nedali to třeba minulý rok místo Kobolds & Catacombs. I když to chápu z finančního hlediska, protože Kobolds & Catacombs podle mýho je lepší, co se tématu týče. Aspoň pro mě je to daleko víc lákavější než Witchwood. A jako těším se na to, bude to určitě zajímavý, není to ale nic, co by se mnou otřáslo, jako jo, už se ti hrozně těším. To byl právě Kobolds & Catacombs, protože mně se hrozně líbí téma Kobolds & Catacombs. A protože je to dračák a já mám hrozně rád dračí doupě. A takže to jsem si užil neuvěřitelně, ten expanse. Co se týče jako Witchwood. Těším se zase na ten event singleplayerovej, co má být. I když uvidíme, jak moc bude oproti Dungeon Runu, co byl s Kobolds & Catacombs. Ale věřím, že to může být vtipný. Uvidíme. Ještě nejsou odtajnění všechny karty, takže uvidíme. Ten rok mamuta, ten mám.
Ten cardback mám. Opravdu je málo cardbacku, který nemám. A teď co nemám, tak jsou většinou třeba, já nevím, placený. Na nový cinematics Overwatch, který? Který přesně? Podařilo. A já potřebuji tohle. Takže budeme asi o patro výš. Teď se mne. Patro výš. Au! Nic. Jdeme zpátky. Já nevím, řekněte si, jak chcete, abych dal Pepku. Protože tohle byl takový první nápad, že byste mě nemuseli koukat rovnou do obličeje. Já vím. Fail. No, jsem to nehrál, no. Mějte pochopení se mnou, jsem jenom člověk. Aby to ještě jeden šepřík. Vrátíme se nahoru ještě jednou. Jsem je mohl vzít, když už jsem tam byl, hergot. Potřebujeme teďka, co musíme udělat. Vydělat si. To jsem... No, hele jo, proč ne. Potřebujeme si vydělat na nový kompáč. Který stojí 125. Když jsme u toho, tak bychom mohli rovnou si pokusit vydělat i na ten Picker Pouch na větší inventář, i když to asi není tak moc potřeba. Důležitý teďka je za 100, našetřit si 125, zbytek můžeme když tak potom. Ne, tady jsme nebyli vlastně, pardon. Dolomite, Jo, ten nový event do Overwatche, jo, ten. A ten se hodně těším. Já jsem vlastně začal hrát Overwatch stejně jako Lady. A to bylo vlastně během výročí, kdy byla... Vlastně během výročí Overwatch, kdy byla první sleva vůbec na Overwatch. A tak jsme se přidali. John měl Overwatch díl než my. Ale zase měl tu nevýhodu, že měl šitozní PCčko. Au. Takže si to moc nezahrál. Nebo zahrál, ale měl to jako slideshow pomalečku. Tohle bylo hodně těsný, nevím proč jsem nezemřel, ale dobře. Nezemřel jsem. Boj. Kolik máme? 66. Potřebujeme získat ještě nějaký peníze. Ale... Asi to rovnou prodáme. A necháme se vyléčit.
Děláme to takhle. Nejdřív steel pickaxe. A potom půjdeme po... A našetříme na bigger pouch a steady armor. Světlo a sas tak... Nebudeme moc potřebovat, podle mýho. Teďka potřebujeme lepší pickaxe, aby jsme se mohli dostat vůbec dál. Což... Doufejme, že to tak bude. Že to neděláme zbytečně. Ej, dobrý. Tohle tak moc dobrý nebylo. Škoda, že nemůžu prostě udělat jako most přes to. Chtěl by to ještě jeden žebřík, ale pro ten už se vracet nebudu. Máme to takhle. Tak, silver. A uděláme to takhle, zbavíme se těch... Dobrý. Dobrý. Škoda, že to za to není nějaká odměna. Že jsme prostě zničili ty pichláky. Co to by mohla být? Zmetek. Mě vzal s sebou. Ale dropnul zdraví. Tak je škoda, že ty žebříky nemůžete sbírat. To by bylo suprový. To se nemoc. To se nepovedlo tohleto, pánové, to se nepovedlo. Budeme to pátky. Tohle už se povedlo líp. Klik, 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 klik. Bronzite. Dolomite. Ups. Zemři, dobrý. A tady zase... Tady jsou kameny. Ty musíme dávat bacha. Silver. Nepamatujete si, kolik stál ten novej krumpáč? Jestli stál 150 nebo 125? Si to teď už nepamatuju vůbec. Tohle málem skončil blbě. Pojďme se podívat, když tak se vrátíme a něco ještě malinkýho se bereme cestou. Ba. Dobře. Bude stát 150 určitě.
Ne, máme na ní. Yes. Dobrý. Koupíme rovnou, když už jsme tady. Pro jistotu. Ne. Dobrý. Mě to trošku vidět změna na té pickaxe. Nebo se mi to zdá. Ale myslím, že vidím trošku změnu. Ne, pořád to... Cože? OK. Tak já nevím. Dobrý, takže zkusíme udělat ten level. Protože fakt jinak nevím. Dobrý, dropnul zrak, což je dobře. Máme jít doprava, říká mapa. Takže mapu poslechneme a půjdeme doprava. No jo, vlastně, tady to nešlo. Ne, tohle jde. Dobrý. Okay, do okay. Doplnit zdraví. Chloride. Podle mě teďka musím nahoru. A nebo taky ne? Tady jsme nebyli. Ne, už ten dlouhý skok vím jak. Je to mezerník a tlačítko dolů zároveň. Což mi občas... Ale děkuju, jestli si to nějak zjišťoval kvůli mě. Hey.
Dobrý. Myslím, že jsme tuhle ten... Třeba zapomínám. Myslím, že jsme tuhle tu úroveň mohli udělat i bez toho, aniž bychom vylepšovali ten krumpáč, ale dřív nebo později bychom to museli udělat. Takže my. Jako Q&A můžeme udělat, když to na to je spíš volejte Skeletonovi, ale jestli máte nějaké otázky. No. Ne. Tak klidně můžete psát teď, já budu odpovídat, jak budu moct během hraní. Tohle je pěkná úroveň, tohle je taková pyramida. A budeme se vylepšit a doufejme, že nám to dá schopnost provrtávat se lepším čím kamením. Jasný. Nice. Ten drill se mi hodně líbí. Tu. Ale jak se zdá, tak využívá vodu. Sakra práce. Chtěl by to dát to tlačítko na ty nástroje, ne něco jiného, protože... Old world. Olala. Já mi se do nastavení, jestli to můžu dát něco jiného. Controls. Ne, nemůžu. Ne. Nechci. Podle všeho nemůžu. Mám se vrátit prý do starého světa. Ale proč? Tohle je starý svět, mám se vrátit do vesnice. Oh. Aha! Takže to jsou různý teleporty. Takže pokud použiju modrej, tak se vrátím do první úrovně. Když použiju trubku, tak se do druhé. Počkej, cholit. Momentálně nebudeme kupovat nic. Má nějaký vylepšení? Nemá. Prohledej starý svět. O. Uvidíme, kolik nám to teda dá, nebo co tam najdeme. Tumbletown El Machino. Slyšel jsem chrápání. Tady nikde. Ne, dobře, tak příště. Děláme to světlo nějak jiné.
Oh boy. Vypadá hrozně vtipně. No co blbnu, teď mám trail. Pa. Já mám všechno, ne, jenom to, co mám. OK. Dolomites, takže stejné věcičky jako předtím. O, oh, to je větší kamen, OK. Mhm, dobře. Shiners. Nevím, kdo jsou Shiners. Jestli jsou to tyhle ty zombíce, je to jako Shiners, jako protože jsou radioaktivní. Ne. Uhví. A tvůrci tyhle hry. O, to je velký kámen. O, TNT. Do toho vrtat asi nechci. A ono to stejně vybuchne. Vybuchne to samo, nebo ne? Vypadá to na zombíky, prostě radioaktivní zombíky. To jsou zombíci. Ne. Chocolate. Pode mnou je další TNT. Přemýšlím o tom, že to světlo se začíná čím dát tím víc hodit. Takže když nad tím přemýšlím, tak pokud to světlo nemáte, tak můžete krásně On má ještě v ruce dynamit. Není to choco světlo, choco light. To je taky, ne. Prostě, jako shooter. Nevím, jak to popsat. Prostě jako shooter. Ale nelíbí se mi, že ta zombie měla dynamit. Takže pokud bude vybuchovat, jako třeba boomer, něco takového, tak to nebude nic. To nebude nic hezkého. Oh boy. OK. To byla docela velká pecka. No, oh, tam je ten. Další jdu. Jo, jo, začíná se stupňovat obtížnost. A jak říkám, teďka uděláme další věc, co uděláme. Bude určitě
to, že si pořídíme. Možná i to brnění by bylo dobrý. Pořídíme si lepší damage na pickaxe, protože to potřebujeme. Co to je? To je čokolád, jo. Je to sice o $2, ale zase jsou to peníze. Takže... Co už? Počkejte, jdeme takhle. Ne. Ne. Jo, tak ale na to asi budeme muset udělat místo. Quartz 50. Yes! Dark Souls se z toho nestane. Jo, budu si asi doplnit vodu. Doplněno. Ale jo, půjdu. Jdeme zpátky. Asi se portnem. Nic. Tak se asi neportnem. A pokusíme se najít zdroj vody. No, ale já nechci sem přijít, protože jinak to bude znamenat to, že můj loot, který mám momentálně na sobě, tu zůstane. A tady je voda. Mohli bychom rovnou dosáhnout i další úrovně, co se tady toho týče. Jo. Oh, tak přeci jen se rozrůstá to město, což je superový. Kde je Biff? Discount Customs. Where is the welcome wagon, partner? Biff is back, yeehaw! A bit of a renaissance with you, Sonny. Biff, beacon goes. Beacon goes whether there is still red. Okay. Takže je to další obchod. Víceméně. Já ale potřebuji tohle. Armor bude 100. OK. No jo, já jsem minul tu vodu na. Where is our queen?
Very Sarkin, momentálně je Lady Pixie na jedné akci v rámci školy, kde nejenže paří deskovky, ale bude mít tam i LARP, tuším, že i unikovou místnost a bude tam několik turnajů v deskovkách, má tam, je to něco jako malinký FFko v rámci školy, až to pořádá škola. Takže tam mají obchody s nejrůznějšími věcmi, co se deskovek týče, takže... Byl jsem zaujat drahokami, který byly pode mnou. Takže je momentálně tam. Jo, já jsem vlastně nic neměl. Uf, já už jsem se tak... Ergo, kde je moje... Dobrý. Ať se odbouchne sám. Méně práce pro mě. I když máme no big exko, ale stále... Raději... Raději neponoukat. Kdyby to byl normální zombie, tak po něm jdu, ale když mám v ruce pickaxe, pardon, ale radši ne. Ale znamenáte pro ní hodně. Hlavně ona nečekala, ona mi to sama říkala, že nečekala to, že i když YouTube dělá tak velmi krátce, že budou lidi, kteří budou chtít, co mám dělat s tímhle tím, který budou chtít sledovat. A že ji přijmete tak, jak jste ji přijali. Musím opatrně. Já to udělal špatně. Ne. Ne, počkej. Přemýšlet je záhodné. A v této situaci více než vhodné. Myslím, že jsme narazili na sopovou uličku. Měl jsem to udělat jinak. Yep. Tohle jsem měl udělat jinak. Když odejdu a vrátím se, resetuje se to? Jo, resetuje. Takže...
Tyhle ty první dva. Uděláme tak, jak jsme udělali předtím. Takže to je přesně to, jak to máme udělat. A pak budeme skouknout. Okidoki. Takže tohle musí být o dva. A tohle vlastně... Ne, já jsem to udělal blbě. A je teďka potřebu světla. Což je trošku těžký, protože... začíná fakt docházet. Říká zatímco hází louči od sebe. A stejně. Uí. Nic si se nemám, ale aspoň nabijeme světlo. Já asi se vykašlu na této místnost. Můžeme se tam vrátit. Později třeba, ale teďka bych se asi na to vykašlal. A zkusil jít třeba hloubš. Potřebujeme hlavně peníze. A já vím, že se teďka minulo několik depozitů, ale... zkusíme se podívat prostě hloubš. A myslím, že jsme... právě narazili právě na to, co potřebujeme. Co bude hodně dobré. Drill. OK. Že to nebylo nic... dražšího. Dobrý. Ne. Zajímalo by mě, jestli... jak budeme postupovat čas jako hrou. Jestli se bonusy stanou tak silnými, že budeme moct i pickaxkou... provrtávat ten kámen, na který potřebujeme drill. Oh. Velké množství TNT.
Dobrý, tak aspoň víme, co to dělá. Když se to dá odpálit takhle. Dobré vědět. Může zabít toho zombíka. Nebo... Dobrý. Podíváme se na chat, co o mě říkáte. Jo, vodu. Můžu potřebovat tam. Pitný režim dotešlo. A tamhle voda. A vy mě ani neupozorníte, že je tady. No je vlastně, Lord of Lords říkal, že dneska dorazí, ale až později, už tak. Což je škoda. Je vždycky lepší, když je víc lidí. No tak, dobrý. Tak. Překvápko. Nám svítí další quest. Slyšel jsem nějaký výbuch tam odsaď. Z toho. Takže se tam určitě muselo něco pohybovat. A říkám muselo, protože už podle mého není. Číslo jedna. Aha. Bomba, ve které jsou flašky od alkoholu. OK. Ohohohoho. A budeme muset skákat přes barely dynamitu. Jej, jej, jej. A dáme si to ještě cestou zpátky, nebo nemusím. Můžeme jít tudy. Hehe. OK. Ow. Dobrý, můžeme projít tady. Dej.
Uhe! A jo, obří zombík. Co ten tu chce? Tady asi nic. To bude východ, takže můžeme se vlastně udělat už teď. Dobrý, tohle je východ, potom až půjdeme spát. Teď je ale na řadě ten velký zombík, který ho vyřídíme tak. Že ho prostě zavalíme velkým šutrem. Takže proč ne? Dynamit. Věc, která by se mi neměla dostat do ruky. Ale přesto jí mám. Change to up. Tak, vypneme to, abych náhodou nehodil dynamit. Protože i když jsou dynamity krásná věc, tak v mojí ruce to může nadělat více než masek. Je tady něco? Doufám, že jo, protože tady... O, orb. Myslím, že tady budu právě potřebovat ten... Ty, nevím. Jo, potřeboval jsem ho. A máme pěkných pár orbíčků. Tak, a teďka schováme dynamit. A můžeme jít dál. Jo, půjdeme tady. Ano, má asi víc zdraví. A víc zdraví než rozumu. Což mě vůbec nepřekvapuje. Ještě u té tvoru. Máme ale dost slušně peněz. Co se Lady týče, tak by mohla... Bavili jsme se o tom, že bychom udělali nějaký další stream, že ona chce streamovat dál své hry, které má ráda, který mi třeba ukazoval už předtím. Takže to nevybouchne, když u toho budu stát díl? Mě to děsí, jak se to tam třese tak dlouho. Já nechci říct, nechci říct, ale. Děláme to takhle. Au. Zas takovou damage to nedal. Takže... Ale až... bude mít hotovou školu. Což znamená, že by mohla už třeba i streamovat někdy třeba na začátku června. Nějak takhle, protože ona končí... Ach, chtěl jsem shiny things! To prčit. No nic, musíme se vrátit. Pardon. Chtěl jsem novou věc. Old school RPG jsou nejlepší RPG. Protože jsou víc propracovaný. A hlavně se zaměřujou na to, na co se nezaměřujou teďka moc hry, a to je příběh. Hry v poslední době se snaží zaujmout efektama a vším. Vším možným a na příběh se bohužel moc nehledí často. Dobrý kámen. Tak
Tady to vypadá na nějakou větší jeskyně vpravo. I vlevo. Už nemáme místo na zlato, to ne. Vždycky je místo na zlato. Vyhodíme čokoládu. Omlouvám se, ale musíme se zbavit čokolády, aby jsme mohli mít zlato. Co je tohle? OK. Je tu houba. I které můžeme skákat nahoru. Mějí. Zase velký zombík. Zkusíme tam hodit dynamit. Věc se podařila. Tam je ten další, co to si nám... Ne. Měli bychom se vrátit, máme hodně. Hodně věcí, ale mohla by tady být třeba už... Co to je? Biotite. Zní to jako čistící příprav, jako přímě. Biotite. Zajímavé. OK. Moc toho nenadělaj. Au. Dolů chci. Dobrý. Máme zase další zombík spí na dynamitu. Konečně. Tak. Myslím, že rovnou i dáme další level upřímně. Čin. Gigantic Punch Water Seal, what? Dobrý, takže u něj si můžu kupovat dynamity. Dynamity zatím máme a nepotřebuji další. Koupíme si ale nový armor, potřebuji víc životu. O tom žádná. Water seal. Aha, takže jako víc vody. Budu nasávat díky tomu. Děláme se ještě tady. OK. Co bych si měl pořídit?
lepší pickaxku. I když máme jako dobrou pickaxku podle mě. Lepší pickaxku nebo větší inventář. Větší inventář znamená víc peněz. Víc peněz znamená víc víc upgradeů další. Kurosensei říká, že mám vzít inventář. Baťo. Jo, vezmeme baťo. Stejně už jsme to říkali předtím. Tak. Už nemám nic. Doplníme si zásoby. Dynamitu a žebříky. Protože se známe a může se to hodit, ale přehodíme si to tak, aby to nebylo v nabídce, protože už vidím, že se odpráskneme. Tak, nevím proč nás... Počkat. Tohle je ta tube. Pokud použiju teleport, hodí mě to tam zpátky dolů? Jo, hodí to. Což je super. Takže vlastně, když se to vezme, tak... perfekt. Pojď sem, dobrý. Takže když se to vezme... teleporty jsou jako pořád. Jenom ta trubka funguje jako vchod na začátku. Co pak je tohle? Jako vchod přímo do old world, do starého světa. Ukážeš nám své studie? Časem můžu. Není to ale nic jako, co by bylo tak úžasného. Ne, potřebuji vodu. Tamhle. Perfekt. Ne. Hej! Žebřík. Můžu použít? Tohle mi přijde trošku stupidní, že když mám teda žebřík, že nemůžu stát, že nemůžu kopat. Takže teďka třeba jsem musel využít další žebřík, abych se tam dostal. Že mi přijde takový trošku... Ale napustíme vodu. A asi to tu prozkoumáme dál. Začneme s tím, že... Ametyst, oh.
Funguje to jiné, nepřátelé. Ještě aby ne. To se mi nelíbí tady to. Obsidián. OK. Podle mě se budeme muset teďka zaměřit. Když půjdeme sem. Au. Č. I, to nebylo součástí plánu. Ha, další dveře tam jsou. That's right. Oh, máme zase... Oh! A to bylo co? OK. To nevím, jestli ode mě bylo hrdinský nebo ne. Nevadí. Ne. Spíš asi ne. Woohoo! What? Bada bada bada. Woo! Brain? OK, hádám, že je tady. Budeme se... Jo, tady. Tunnel closed. OK, tak je prý. Tunnel closed. Orbičky! Pace, ich. Ich, dobrý. Dobrý. Můžeme se dostat zpátky? Asi jo. Asi ne. Takže musíme zase zpátky. Ale je hrozně vtipný. Tak. Obsidian. Jak se tady balí? Všechno vybuchuje. Ale líbí se mi, že tady už je jako víc těch prostorů, který můžete najít. Au. To nebylo ode mě moc chytrý. Podle mýho spadnu přímo na něj. Podle mýho by bylo dobrý se vrátit. Ale může tady být něco dalšího. Určitě tady bude něco dalšího. Vždycky je tady něco dalšího. A máme loot za 400. Tam vpravo je nějaká větší jeskyně asi.
Jo. A vypadá to, že ten radioaktivní guláš zabíjí zombíka. Dobře, tak on se odbouchne sám. A koruce. Zahlednul jsem nejspíš depozit radioaktivního sajraj. Což není dobrý. A já fakt už nic nevidím. Chtěl by se to asi vrátit. Blbý je, že já teďka vůbec nevím, jo, že tady asi nic. Pokusíme se kopat ještě nějak dál a uvidíme, zda se někam dostaneme nebo ne. O, tam něco je. A světlo ne, skrosinál. OK. Dobrý. Přímo pod náma je něco, kam máme jít. Což je dobře. Doufejme, že je to dobře. Je to další úroveň, dvojka. Oh. OK. Ich. Můžeme tady použít tohle. Ani moc ne. Ale podle všeho se to dá rozbít. Chtěl by se to vrátit. Dobrý. Tak, teďka se pomaličku vrátíme. Občas, opravdu, jak jsem říkal předtím, opravdu mi to místy připomíná Minecraft. Ale ne tím, jako že, oh, teď jdeme kopat. Ne, spíš jde o to, že občas je tady jako cítit takový ten, že mám občas pocit, jako kdybych jel, mám velký loot, ale teďka se musím dostat z dolů pryč, což může být těžší. Dobrý. Dobře, dobře, už se dívám na chat. Když se napíte zelené vodičky. Ne, nechci, nechci. Já zelenou rád, ale ne tuhletu, protože potom bych byl zelený já. Jo, myslím, chtěl jsem jí to prodat. Herb derb. Čičing. Ne, škoda. Ale máme dost peněz. Má docela dost ordu, to se mi líbí. I.
Nemáte-li ten šašek něco? Co bychom mohli koupit? Asi koupím tohle, je to lepší. Je to... tohle ne. Ale koupím tohle, protože je to lepší lucerna, kterou teďka prostě potřebujeme. Takže jo. A vylepšíme... A vylepšíme pekexku. Protože stejně využíváme pořád. Silver pickaxe. Je lepší proti monstrum? To by vtipný, kdyby jo. Jo, potřebuji vylečit. Space. Tak, teďka nejdřív musíme najít vodu, která se zobrazuje na mapě. Jsem si taky mohl všimnout dřív. OK. Au, au. Líbí se mi ale to, že protože je to důl, tak se můžete samozřejmě těch věcí zbavit tím, že je odkopete, což mi přijde dobrý. Teď je otázka. Musel jsem to udělat, protože jinak si nemyslím, že bych se mohl odtamtud sem dostat. Takže to buď anebo to tam odkopat, ale... Byl jsem až moc hluboko na to, abych se vracel. A aby to netrvalo hodinu. Uf! Boj. On se trefil do orbu? Pojď sem. Orbíky. Orbíky. Hezky, děkuju. No jo. A nebude, já jsem... Je to už těžší teďka. V tom žádná. Budu muset se vlézt do kyseliny. Nabereme vodu. OK. Když už jsme tady, tak se můžeme podívat. Ne, já to nemůžu odkopnout. Já to ani nemůžu odkopnout, takže já musím fakt do té kyseliny. Určitě se to dá udělat nějak jinaky. Ha! Všeho dostatek. Tohle nebylo dobré. Ne. Má, můžu přijít. Ta. Orby. Nerby. Paní orbu.
Suicide. To zní jako něco německýho. Au. Ausgezeichnet. Oh, secret area. A co dělám? No, asi dáme, bych řekl. Okay. Jestli se nemýlím. Ne, nebude to fail. Žiju, prosím. Ale tohle je prodejna videoher. A prodávají tady Half-Life 3. Tady je cosplayer Half-Life 3. Tady jsou fanoušci, kteří zřejmě čekali. A nedočkali se. Hezký. Tohle určitě má být ta holka. Teďka si nespomenu, jak se jmenovala. Half-Life 3 potvrzeno! ruku na srdce, Half-Life 3 nikdy nebude. Čas se získat nové schopnosti. Steam Punch. Konečně zbraň. Konečně nějaká zbraň, která je plus, ještě na dálku. Power Fist! Jo, používá to s tím teda. Ale malinko. Což je dobře. Uranium. Takže teďka už budeme moc... Oh, okej, okay. Dosáhnu ještě. Oh. Dosáhnu sem. Suicide. Ausgezeichnet. What? Jo, to je zase ten zombie s flaškou. Jsem nevěděl, co je tam to. Tohle je ale super. A to jsem měl jako zabránit jak tomuhle.
další upgrade, který budeme mít, bude na páru, protože už teďka vidím, že budeme pár velice využívat. Teda jako na větší kapacitu vody. Škoda, že nemůžu brát to radioaktivní svinstvo. I když to dává trošku smysl. Protože jinak bych zářil. Ale já vám věnuju pozornost. Mám vás hnedka tady. Dřív nebo později se k vám dostanu. Ale přece nechcete, abych pořád failoval. Uranium. OK, podíváme se, co budeme mít tady. Podle mýho by tady měl být zase někde blízko ten další teleport. A přemýšlím, že bychom si ho příště koupili do zásoby. Jen tak pro jistotu, protože občas ty prodlevy mezi teleporty jsou nebezpečné. Hopla. Jak se to od toho odrazilo? Já bych nemohl, kdyby se to odrazilo zpátky na mě. Když... Něco tam bouchlo. Ha, další. Ej, ven z vody. Co děláš? No, dobrý. Ale zbavíme se teda tohle lazuritu, protože máme větší věci, co můžeme. Lepší věci hlavně, co můžeme sbírat. Číslo 3. Je tu teleport? Jak to, že tu není teleport? Já potřebuji teleport. Jak to? Jak to, že tu bouchlo, když jsem do toho nebouch já? Herry God. OK. Ne, vrátíme se zpátky. Mám až moc hezkých věciček na to, abych umřel. Nechci umřít mladý a rezavý. Koupíme opravdu ty teleporty do zásoby.
Ne, to jde. Vím, že to stojí 3 orby, tuším, že stojí jeden ten teleport, ale věřím, že se proto najde využití. Už jenom kvůli takovýmhle výletům. Au. OK, budeme muset sejít z pravoru. Ne, ne. Tak, potřebujeme vodu. Dobrý. Au. Nedobrý. Co teď? Nechat se zabít? Nechat se zabít, koupit teleport, vrátit se pro zlato a pak se fortnou znova. Asi. Bohužel nemůžu nějak zvětšit minimap, takže si se necháme zabít teda. No a teďka to přestane kapat, vážně. Dobrý. Mrtvej. Nebo ne? Jak to, že zase ne? No tak. Chci umřít. A nemůžu spadnout, že jo? Jap. Pa. Dětku. Naval teleporty. Hned se vrátím. Tady ne. Zase tak daleko jsme nebyli, ale tam byla prostě slepá ulička, ze který se nedalo přestat. Načerpáme vodu. Zvláště já chci někam dát ten teleport blíž. Hlavně po té úžasné... Po tom úžasném úseku, který je tady. Po tom neúžasném úseku. Ups. Opatrně. Už vidím, že budeme kopat trošičku níž a bude tady ten teleport.
Dobrý. Tak. You're getting to the bottom of the old world soon. The end of the trail should be close. You seem a bit too hot. Yay! Huge tank! Hard armor. Built most of this stuff with my own hand. No v něj máme skoro všechno koupený. Ale koupíme si zdraví. Takže budeme asi kupovat tohle. The ghost story is more likely. You don't strike me the kind of... What? Chtěli jsme na tu vodu. Tohle si koupíme. Tohle taky. Dobrý. Jsme vybavení a všechno. A asi to uděláme tak, že se podíváme na tuhle tu challenge ještě. Tady tu, co nás tady čeká, a pak bychom to pro dnešek už nějak ukončili. Au. Jo, nechme prostě nepřátelé, aby se pozabíjeli navzájem. Třeba zdraví. Oh. Přesně to, co jsem potřeboval. I když víc by toho bylo asi příjemnější. OK. Líbí se mi, kam jdu. Hej, zombík! Boing. A zdraví. Perfekt. Dobrý. To jsem nechtěl. Au. Okay. Perfect.
Four dampeners explode depths. Ale tady je ještě něco. Red gold? Oh, perfect. To pasou, stopane. To je už nic není. Zajímavé. Jak se ale dostat? Co je tady? Tady nic není. Explore the depths. Ježišmarja. Co se to děje v chatu? Okay. Líbí se mi, jak já nemusím dělat vůbec nic, ale i tak půlka podzemí vybuchne sama. Beryllium. Nevím, co je beryllium. Ne, vůbec. Asi to vezmeme. Dobrý. Asi dobrý. Další red gold. Já vím, ale nevím. No. Co to, Harry Potter?
Co to, kluci, no? Tohle je hodně pěkný. Nemáme teleport, takže se odsud budeme muset nějak dostat po svých. A hádám... Že tudy ne, protože v některých těch věžích, pokud sledujete a nemáte chapadlové války v chatu na Twitchi, tak... Tady, tohle by mohlo být ono. Vektor. Oh, shit, son. Okay. Tak to vlastně... Jestli to chápu dobře, tak... To, co jsme viděli předtím, ty radioaktivní zombíky, tak to je to, co zbylo z lidské rasy. Po asi nějaké válce, řekl bych, ale oni něco dělali v podzemí. A oni říkali, že nějak stvořili prvního Steambota, což je samozřejmě. Další blast to. What? The mine goes even deeper? Is it frost on your armor? How is that even possible? Only thing supposed to be down in the depths of molten rock. Please be careful. Something must be cooling the earth down. You really should explore whatever down there. Thing. Improved hydraulics. Hydraulics. I had no idea there was another tube down there. Proves the angle been that deep at least. Might be you'll even find the source of Joe's knowledge down there. You'll have to tread carefully though. This is strange stuff. You not only open a way down now. They'll have them. Mm-hmm. Máš ještě něco zajímavého? Ne, nemá dědek. Co ty? Jíha!
lepší armor. A máme jak na... Tohle. Počkat. Dáme lepší ten. Jo. Yeah. A na nic jiného nemáme už to. Prabdachy. Dobrý, jsme celkem vylepšený a čeká nás teda další svět. A na další svět se podíváme příště. Ne, opravdu tuhletu hru bych chtěl dokončit. A pokud byste byli pro, tak bych ji dokončil s váma na streamu. Byla by to prostě hra, kterou bychom hráli zatím, když tady třeba nikdo jiný nebude. A nebudu mít náladu třeba na nějakou jinou hru. Tahle hra mě chytla, je hodně zábavná, mě se líbí. A překvapila mě, jak jsem říkal minule. Ahoj, Lorde Overlorde. No, příště, no tak zase. Jako vždycky, když přijdeš, tak zrovna končíme. Bohužel pro dnešek už budeme muset končit, už je taky skoro 11. Jak jsem říkal, na 2,5 hodinky, 3 jsme hráli. Takže... Proč full screen? Co chcete vidět? Jako můžu, jestli chcete. Nevím, co to bude, ale dobře. No jo, no. Bohužel, já jsem měl taky čas teprve až třeba teď, jo, po dlouhé době. Minulý týden a předminulý týden jsem byl pryč. Takže jsem měl až teprve teď opravdu čas na to streamovat. Ale budu dávat určitě... budu dávat vidět dřív, kdy bude stream. Ale pátek vypadal jako dobrý datum a hlavně v pátek si myslím, že se může sejít nejvíc lidí. Superkubo, dynamitu není nikdy dost. Expozice jsou úžasné, expozice jsou zábavné. A už se tady je vyfajtili v chatu. Mr. Metal, zamávej nám. Dobrý. Jinak kdy bude ten sraz na FFku? Jak jsem psal na Discord, my budeme na FFku prakticky pořád, takže když přijdete na nějakou z mých přednášek, tak to může se počítat jako takový menší sraz. Budu ale na Discordu pořád, takže budu dávat
Echo, kde třeba jsme, kdyby měl někdo zájem. Dobře. Tak jestli teda už nikdo nic, tak bychom pro dnešek teda skončili a pokračovali příště. Kdy příště, to ještě nevím upřímně, ale bylo by dobré, jako nejpravděpodobnější dny budou stejně pátek, sobota, neděle. Kdy, jestli bude už příští týden zase stream, to dám čas vědět. Uvidíme. Nic neslibuju, uvidíme. Ale já doufám, že jo, protože streamování mě baví, natáčení mě baví a mrzí mě, že nemám tolik času jako předtím. Ale i tak prostě chci využít toho času, který mám třeba. Sence, ale já tam budu na max jeden den, tak si myslím, že bych setkal více lidí. Hele. Můžeme to nějak takhle udělat, můžeme se domluvit. Já tam budu určitě. Takže pokud mě tam uvidíte a budete chtít přijít, pozdravit nebo něco takového, tak se nebojte a přijďte. Bude to pro mě něco úžasného, že lidi vidím naživo, právě ty lidi, co se mnou stráví páteční večer tím, že koukají, jak hrají hru. Je to něco úžasného. Jo, jmenovky s nikama, jo, to by bylo. Jako upřímně, mám cosplay Lorda Skeletona, takže bych ho tam mohl dotáhnout, ale mimo vás asi by to nikdo moc nepochopil, takže asi tak. Ale ty jmenovky by byly vtipný. Uvidíme, ještě se domluvíme na Discordu a tak dále. Jak říkám, přes Discord mi můžete kdykoliv napsat do skupin a tak dále. Stačí mě tam napsat, že jo. Napíšete zavináč a to jméno, tak mě můžete takhle vyhledat a napsat mi přímo. Já uvidím, jestli dotáhnu tohohle deskletona. Uvidím. Já už také budu mít několik cosplayů. Bože můj, už zase, už vidím, jak táhnu ty velký zavazadla. Zase. A nejen já, i Lady Pixie a podobně. Ale chtěli bychom něco natočit. Právě s Lady Pixie tam, jako nějaký vlog třeba. No nic. Já poběžím. Vy klidně pokračujte v úžasné konverzaci zahrnující velké množství chapadel. A uvidíme teda, kdy bude zase další stream. Do té doby se mějte. Pěkně. Děkuju za vaši účast a že jste tu se mnou byli v tento páteční večer. A určitě další videa budou. Teďka mám připraveno na YouTube to, že každý víkend se budou uploadovat a vydávat záznamy ze streamu, takže postupně takhle se zaplní všechny streamy, které doposud nebyly vydané.
Zjistil jsem, že se nevydal ještě nějaký stream z minulého roku, takže v tom chci pokračovat taky. Takže to vydám, potom vydám ty nový, jako například tele. Pak jeden den tam chci dávat ještě z Overwatche Play of the Game, ty, co se mi líbily nějak. Takže to. Co se týče dalších videí, tak uvidím, teďka scháním lepší software na zpracovávání videí, takže uvidím. Spíš bych si to chtěl nechat, až budu mít lepší kvalitu. Určitě materiálu by se našlo hodně, i co se single player hry týče. A můžeme, nebo můžu dělat prostě zase to moje Lord Skeleton hraje, plošte jméno hry, což byly takový ty jednotlivý videa, kdybyste chtěli. Takže můžu dávat takovou recenzi. Původně jsem chtěl udělat tak to Lord Skeleton hraje, plošte jméno hry, právě na tohle. A pak jsem zjistil, když to teďka hraju, tak jsem zjistil, že těch pár minut, čtvrt hodiny by nestačilo, protože tohle je opravdu hra, ve které je daleko, daleko víc, než se na první pohled zdá. Takže jsem rád, že jsem ji pokračoval. Tak jo. Příště... Jo. Uvidíme. Příště můžeme, nebo příště, protože příště už by měl být ten nový event do Overwatche, tak můžeme zahrát ten. Třeba na chvilku a pak se vrátit k Steam World. Dungeon Keeper je na seznamu, prosím. Držíš někdy Warcraft 3? Chtěl jsem ho streamovat. Warcraft 3. Natáčet se mi moc nechtěl, ale streamovat jako takovej se mi chtěl. Českou verzi samozřejmě, protože česká verze je výborná a je to takový, že opět, je to jedna z her, je to něco jako Mafie, že když slyšíte nějakou hlášku, tak to dá velký pocit nostalgie. Takže určitě Warcraft 3 bys taky chtěl zahrát. Jo, Overwatch s divákama, proč ne? Je to vždycky větší sranda, když se sejdou lidi. No nic. Já poběžím. Mějte se pěkně. A dalších streamů, videí a čehokoliv. Zatím. Čus. Musíte počkat, až to vypnu. Vypnu.